Ciro Marchetti a jeho nádherné tarotové sady. Došla mě z Ameriky tato sada Marchetti Tarot, tak se jmenuje. Zvažovala jsem objednání tohoto balíčku tarotu a potom ještě Mystic Palette Tarot, ale nakonec mě svojí atmosférou a jak bych to řekla, tady je prostě více temnoty, více modré, fialové, černé, prostě tady jsou více moje barvy. Ten druhý tarot je taky nádherný, ale tento mě prostě přitáhl svojí atmosférou. Když si objednáte přímo u pana Marchettiho, tak vám pošle i kartu se svým podpisem. Pojďme se tady spolu podívat na samotné karty. Jestli se mě to podaří rozbalit, ale snad ano. Tak. Takže tady už máme jako první kartu blázna. Na samotné krabičce je tady znázorněn. Potom, jak vidíte, v předchozím tarotu, co jsem si od něho objednala, tak ten okraj byl, dá se říci, temně vínový a tento je pro změnu starorůžový. Takže nádhera sama. Podíváme se, co je tady pro nás připraveno. Jinak mohu opravdu doporučit si od nich objednat karty z Ameriky, protože, jak vidíte, balíček není poškozený, i když jde vlastně takovou cestu. A když si objednáváte přímo od pana Marchettiho, tak prostě ta kvalita je 100% zajištěná, tedy aspoň na mě to tak působí, ano. Dobře, tuto darovací kartu si dáme tady na stranu. Balíček. Jak to srovnat? Asi takhle. Podíváme se nejprve na samotnou kvalitu. Klasická tarotová sada, co se týče materiálu. Dobrá kvalita, ale nic výjimečného. Je krásně elastická. Jak vidíte, povrch je lesklý. Já mám raději, všeobecně, když si mám volit, tak raději matný povrch. Ale potom jsem zjistila, že ať už povrch takový nebo makový, důležité pak pro mě je vlastně kresby, vyobrazení na daném tarotu. To je pak vlastně pro mě aspoň důležité. Ale přivítala bych od něho další sadu, která by byla v matném provedení. Takže zde máme kartu blázna. Mák. Velekněžka. Tady vlastně tady má rozmělněné granátové jablko. Nádhera. Potom určitě prozkoumám, co je tady na tom papírusu, jestli to bude k přečtení, co je tady napsáno. Císařovna. Císař.
Toto vyobrazení už je mě poněkud povědomé, ale teď nevím, z které jeho sady. Už se mě to všechno míchá dohromady. Pak tu máme kartu Velekněze. Milenci jako pár na baletu, na divadle, nádhera. Karta vozu, motiv ze starého Říma. Síla. Žena, která má šamanka vyloženě a má na hlavě kožešinu vlka. Určitě je pak vhodné, až dostanete vlastně jakoukoliv sadu od pana Marchettiho, předtím, než vůbec začnete dělat samotný výklad, celkově si uvědomit všechny detaily a během dalších výkladů začnete objevovat stále další a další detaily jeho karet. Proto jeho karty i tak miluji, že mají v sobě tak bohatou řeč. Hermit. Místo úst je tady světlo. Kolo osudu. Spravedlnost. Má zavřené oči. Ne s páskou, ale má je dobrovolně zavřené. Oběšenec. Karta smrti, nádherná, jedinečná. Zase opět je tady karta smrti kombinovaná s bílou růží, ale úplně jiný motiv. Nádherná. Karta mírnosti. Nádherný to ďábel. Má mohutné rohy. Potom ještě prozkoumám, co tady znamenají ty amulety, nebo co to tady má na těch rohách. Klíč. Ty máš klíč k těm řetězům, které v životě máš. On tady vyloženě ten klíč nabízí. Překrásné. 2 svíčky, 2 hole, volba. Tak bychom mohli pokračovat. Věž. Jak vidíte, tady udeřil blesk, ale ta věž stojí. Hvězda. Wow, nádherná to karta. Co ona to třímá tady v ruce? 2 neúplně identické válce, skleněné válce, doplněné kovem. Tady je zámek. Mezi tím holubice. Karta měsíce. Tady je panenka Maria s děťátkem. Může to být samozřejmě jakákoliv jiná žena s dítětem, ale je vlastně v té formě vyobrazení jako panenka Maria. Vlk, pes, krab, zavřené oči, pohled do sebe a nádherná karta slunce. Ludvík, francouzský král, a teďka nevím, jestli 16. nebo 14. buď to 14. protože, ale nebo 16. teďka nevím, ale 19. určitě ne. Karta posledního soudu, nádherná brána, překrásné kování, pootevřená. A tady to je pomalu jak na nebevzetí
Ježíše. Překrásný. Svět. Karta světa. Toto vyobrazení už jsme určitě někde měli, ale je stále nádherná. A opět má tady v ruce válce, těžitka. Nevím, kdybyste věděli, tak klidně mě to napište do komentářů, budu vám za to velmi vděčná. Jak měsíc, tak tady ta karta světa, co to má vlastně ta žena, co to má vždycky v rukách. Tak, já dám malou pauzu a potom se spolu pustíme do karet mincí. Pentakly neboli mince. Tady na esu pentaklů tentokrát máme lišku, sovu a veverku. Opět tematika lesa. Karta dvou mincí, kdy je tady vlastně noha baletky, která se proměňuje ve strom. Potom se, jestli je to buk nebo dub, listnatý strom a tady jsou vlastně ty mince. A tady je kámen, na kterým ona drží rovnováhu. Karta třech mincí. Tady je vlastně energie toho bušení, té tvorby těch mincí, schodiště. Spousta skvělých, nádherných detailů. A toto vlastně bude pravděpodobně chodba. Čtyři mince. Jako kdyby ze začátku 19. století. Nádhera. Aspoň ta móda mi tak připadá. Pět mincí. Nádherně zobrazeno tím, že tady tentokrát není kostel, ale naopak je tady babička nebo starší žena, ale babička to už je podle... No už je to babička podle těch ruk, která hledí právě do tepla té místnosti. Tady máme jeřabiny, to je velmi silná plodina a tady máme vlastně úrodu chléb a ona hledí dovnitř. 6 mincí. Buvol, bík. Něco mechanického. Přikloněno na jednu stranu. Tady je prostě víc. A tady je míň. 7 mincí, nádherná slunečnice. Seterelo je zde napsáno. Čmelák, motýl, čmeláček. Karta čekání, karta práce. 8 mincí, což je opravdu karta práce, kdy ten, dejme tomu šašek, ale berme čepicu šaška jako projev moudrosti. Pozor na to, kdy je vlastně v tom jednom kole tím jedním ozubeným kolečkem ve spoustě ozubených koleček. 9 mincí. Karta single karty spokojeného života. Jak se jim říká? Ne lovkyně. Sokolnice. Sokolnice, nádherná sokolnice. Potom tu máme kartu 10 mincí. Tady je vyobrazená straka. Nádhera. Páže mincí, bože, to je kouzelná dívka. Smutná. A tady má světlo na čele trošku bokem a toho zajíčka v rukách. Rytíř mincí, zobrazený s koněm.
Královna mincí. Připomíná mě jednu ženu, co znám. Královna mincí, nádherná. Ale ta konkrétně je ve znamení blíženců. To je zajímavé. Krása. A nakonec tady máme krále mincí. Dýchá tady na mě atmosféra podzimu vlastně. Toho období těch teplých barev, té moudrosti, toho klidu. Zase tady ten král sedí na trůnu a je to jenom stínohra a tady jako kdyby trávník z nějakého mustru. To se tady i opakuje. Král a královna mincí. Půjdeme spolu se podívat dál. Je tady a tady už je ESO, další. Takže toto byly, prosím vás, karty mincí. ESO pohárů. Tato ryba, nevím, jestli je to štika, ale rozhodně na mě působí jako dravá ryba. A tady jsou vlastně mořští koníci. Ano, tady tvoří jako kdyby pár drží vlastně ten pohár. Dvojka pohárů. Ženská a mužská ruka jsou tady propletené prsty. Trojka pohárů. Dvě ryby a třetí je mořská pana. V těch pohárech za ní jsou ještě další vlastně mořští. Nemusí to být ryby, můžou to být i jiní obyvatelé moře, ale ty šupiny jsou tam výrazné. Pak tady máme 4 pohárů. Od moře se dostáváme dál na zemi, dalo by se říci. Tak trošku mě to připadá, jako kdyby vytažení do reality, nebo prostě z hloubky těch citů na povrch věci. Muž a 4 pohárů muž, 5 pohárů žena. Ale přeci jenom, co tady vnímám a na čím se budu i intuitivně, na co se budu nalaďovat, i když on je tady v energii právě 4 pohárů a ona je 5, oni k sobě prostě nejsou otočení zády. Ano. Karta 6 pohárů, dětství, to je krásný. Jednorožec. Aladín. A teďka nevím, jak se jeho láska jmenovala, jestli Šehrezáda, nevím, nespomenu si. A jsou tady na koberci. Krása. Domeček z perníku. Nádherné. Jeníček a Mařenka. Potom 8 pohárů. To mě trošku připomíná jeden film právě s mužem, který pocházel z vody. Nemůžu si ale vzpomenout, jak se ten film jmenoval v tuto chvíli. A tady je medúza, která má v sobě, která je jako kdyby z části strojem. Tady máme znamení horoskopu. Překrásné. 10 pohárů, delfíni, západ slunce. Překrásná karta. A opět se vracíme ještě více do oceánu. Páže pohárů. Opět medúza. Dobře.
Uvidíme, nebo je to tady něco, já jsem, jo, páže pohárů, rytíř pohárů. Ta karta na mě trošku působí až monstrózně, popravdě řečeno. Páže, rytíř pohárů opravdu, budu si muset na tu kartu zvyknout. To už není člověk, to je už někdo, který pochází z jiného světa, jako kdyby. A možná to tak má být. Tady opět vracíme se k lidskosti. Nádherná, překrásná královna pohárů. A tady máme krále pohárů. Ona, jak vidíte, je to Afroameričanka. A tady tento člověk, ten král pohárů, zase tady vidíme trůn toho krále, stínohra, šupiny, 2 poháry, zatímco ona třímá jeden a on nemá lidský výraz očí. Tady ten výraz je jiný, tady je něco jiného. Zatímco ona je člověk, tak on je tomu světu jako kdyby rovněž stejně jako rytíř pohárů je tomu vzdálenější. Dobře, tak jo. To byly poháry a jdeme spolu dál. Eso mečů. Jak jinak než odkvětlé pampelišky. Je to chmíří, které se znáší ve vzduchu a vážka. 2 meče. Je zajímavé, že tady za ní jsou vlastně svícny, ale je to vlastně už elektřina. Není to světlo svíček, ale připadá mně, jako kdyby to měla být elektřina. Ach, ta Evina věžba se zajímá o tak zvláštní detaily, ale prostě to je takový ty první věci, co mě padnou do očí. A ty ruce té ženy jsou velmi výrazné. 3 mečů. Máme tady jak muže, tak ženu. Rozum a cit. 3 meče, banický rytíř pro mě vždy. 4 meče. 5 mečů, dravec se vším všudy. Jak vidíte, nejsou tady klasicky vyobrazené 3 postavy, ale vyloženě drabec a ostří těch pařátů. Nádhera. A tady ten jeden zabodnutá mačeta nebo cokoliv. A je to vlastně naddimenzionální, ano. Ty stromy jsou malé a všechno ostatní je působivé, je mocné. Karty jsou poněkud slepené. Tak. 6 mečů. A já tady z té karty, líbí se mně odstín toho dřeva, jak je to tady znázorněno. Ta voda s klorou vůbec není modrá, naopak se tady odráží slunce a ona proplouvá vlastně skrze ty meče, třímá v ruce tentokrát to světlo, když vidíte, tak to je vyloženě světlo svíček. To bylo něco jiného. Nádherná karta. 7 mečů. Opět
bez postav. Havran. Sedm mečů. A jsou zde, máte tady 3 meče, 4, 5, 6, 7 a ty další 4 meče jsou vlastně péra, který on má po 2 vždycky na svých křídlech. A v zobáku vlastně třímá jako tkaničku provázek tady od tohoto meče. A tyto 2 jsou zabudnuté v zemi. Dokonalé, jedinečné. 8 mečů. Řetězy, zavřené oči. Ale ruce, jak vidíte, nejsou svázané ani založené za zády. Naopak. Chci vědět, když už nevidím, tak aspoň vnímám svýma rukama. 9 mečů, jako kdyby chlapec nebo dívka jsou schovaný tady za polštářem. Nádhera. A tady máme kartu 10 mečů. Zde ani není vidět hlava, opět velmi výrazné ruce na až šedivém těle a západ slunce. Tady vidíte ten odraz, překrásné. Páže mečů, paví pera, rytíř mečů, ostré rysy a ten meč třímá ale lehce. Královna mečů, nádherná Japonka, si dovolím říct, nemusí být samozřejmě. I ty růžové květy za ní tak na mě působí. A nakonec tady máme, řekla bych, že jedinečného krále mečů a ten zase mě vyloženě připadá jako Aziat. Takže dovoluji si tvrdit, že tyto 2 karty, co se týče postav, jsou směřovány směrem Japonsko nebo Asie. Džingis Khan. Nádhera, opravdu. Esoholí, drak nebo chameleon. Určitě to není klasické. Je to nádherné. Prostě třeba si ty detaily vychutnat. Tady to pohoří osvícené sluncem. Kameny. Jde sem i kameny moudrosti. 2 voholí. Netřímá ani jednu, jak vidíte. 3 holé, tento muž je zamýšlený. A co má všechno v hlavě? Spoustu lodí s různými plachtami. A tady už jedna vyplouvá. Starší muž, takže už mnoho cest má za sebou. A jedna ta hole je větší než ty ostatní. Pak tu máme 4 holí, velmi netypické, protože bez lidí, za to z ptáčky. A je tady zobrazeno hnízdo, ve kterém už mají 2 vajíčka. A všechno to vlastně je v prostoru. Není to nikde uchyceno, prostě je to v prostoru.
Ano, není to nijak spojeno se zemí. Překrásné. Ten muž má takovou fantazii, to je jedinečné. 5 holí. Joj. Za to tady si s obličejama pěkně vyhrál. 1, 2, 3, 4, 5. 5 rozzuřených obličejů. 6 holí, vítězství, gladiátoři, Řím. Může být, nemusí. Opět 7 holí. Ubránit si ten svůj poklad. To je ten drak v té jeskyni a tady jdou právě, jak mají ty chocholy na těch helmách. A řekla bych, že to je opět objevování římských vojsk. A tady nějaký mýtický drak si to svoje chrání. 8 holí. Devět holí. Řekla bych, že toto je znamení střelce. Musím se podívat, neznám to úplně. Krásná karta. Jak vidíte, nemá pásku přes oči. Tady je monogram CM, Ciro Marchetti, jako kdyby to byl on. Nevím, jestli někdy je možno si dohledat, jak vypadá. Světlo. Schválně si o něm zkusím zjistit víc informací, v jakým znamení je narozen a jak vypadá, protože pokud tady toto má napsáno, tak by mě opravdu zajímalo, jestli je tady aspoň minimální pravděpodobnost, že na této kartě zobrazil sebe. 10 holí. Podobná jako 10 mečů. 2 chameleoni tentokrát. Nebo chameleoni, ne. Jak se oni jmenují na těch ostrovech, co tam jsou, ti draci? Já si nevzpomenu. Galapágy, nevím. Takže ten tady nese na zádech 10 holí. Všechno je to vlastně propletené, spojené a prouzlené. Opět jeho monogram tady visí. To je páže holí. Krásná dívka. Jestli je to opravdu, jestli je to situováno Germání a starověký Řím tady do tohoto, trošku ty hole, je to možné. Rytíř holí a jeho drak. Potom zde máme jedinečnou královnu holí. Tady ten závoj s těma hvězdama, červený šat. Překrásná. Pro mě nejkrásnější královna, i když je, vidíte, jak na sebe hledí, ale pro mě ona je nejkrásnější. A král holí opět. Tentokrát obklopen draky, který ale mají skloněné hlavy. A opět tady vidíme jenom stínohru jeho trůnu. Připomíná mě jednoho herce. Schválně mě napište do komentářů, kdo by to mohl být, jestli vás to napadne. Ne úplně na 100%. Tento pan herec je už po smrti. Není to úplně on, ale vyloženě jde tím směrem. Nádhera. Líbí se mi. Má charisma. Takže, moji drazí, Marchetti Tarot,
pro mě jedinečný a dokonalý. Myslím, že s ním ještě strávím nějakou tu hodinku, než budu spát, abych si s ním poprvé mohla vyložit. Očistím karty, všechno a udělám si svůj první výklad. Zatím mějte se krásně, moji drazí, a děkuji za pozornost.